Celý to tu posral. Je to tu celý posraný! Pane Bože! I na okně jsou hovna! Krista Boha! Celý můj dům je posraný! Posral to! I zdi jsou posraný! Je to tu všude samý hovno! Kdyby to šlo. No, tak co třeba v 8? Tak jo, výborně, skvělý. Díky, Lloyde. Musím teď rychle nahoru. Uvidíme se v 8 hodin. To je hnusný. Harry, musíš se dobře rozhlídnout, kámo. Charlie! Pane Bože, Ahoj. to jsi ty. Jo? To ty jsi mi zasral celý můj dům. Co to? Jsi celý odhoven. No to, moje auto je odhoven. Ne, to není to není, ne. Harry, jdeme. Stůj! Jsi vůbec normální? V pořádku? Jo. Všude na autě mám hovna. Co je tomu chlapkovi? Netuším, je to Jessica táta. Je prý jako z análu. To je nechutné. Já vím. Mám auto odhoven, hej! Vrať se, tohle čistit nebudu.